Vážení spoluobčané, chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste přišli ke komunálním volbám a prvním kolu volby senátorů a za vaši důvěru, za to, že jste nás podpořili. A moc si toho vážíme a moc vám za to děkuju. Teď nás čeká druhé kolo senátních voleb. My máme v programu, že bychom chtěli prosadit, aby bylo jenom jedno kolo a ten, kdo vyhraje v prvním kole, se stane senátorem a chci vás poprosit, abyste přišli a volili senátory, kteří kandidují za hnutí. Ano, máme jich tam deset. Já vám tady přečtu jejich jména. První kolo vyhrál pan Adámek Šumperku. Dále paní Ulehlová v Sokolově se probojovala do druhého kola. Paní Horákova v Opavě, paní doktorka Chodacka v Chomutově, pan Nazarčuk v Řeclavi pan Štěrba v Litoměřicích, pan Gondek v Ostravě, pan Ostrý v Brně, tak doufujeme, že právě v Brně, dobře si pamatujete, jak to dopadlo, to vyjednávání, že právě pana Ostrého podpoříte, je to důležité. Jiří Müller, Mladé Boleslavy nebo Miroslav Michálek, Třebíči byli druzí, ale u některých i těsně. Takže tady je velká výhoda, že Tady se už nevyjednává, ten, kdo vyhraje, se stane senátorem. A my bychom byli velice rádi, aby jsme uspěli. Takže prosím vás, přijďte, volte lidi, který postavilo hnutí Ano, a já vám moc děkuji.